8 let. Ve volném čase se nejvíc věnuju modelingu, tanečním a volejbalu. Obytuje modelek, očekávám se pěkný den a najít nové kamarády a hlavně chci vyhrát. Hlavně se budu snažit, aby jsem vyhrála, takže strašně těším na to. Když bych se měla zvířecího pomocníka, tak bych jsem si vybrala psa, protože oni jsou šikovní, milí a roztomilí. Můj outfit by si o mě řekl, že jsem krásná, krásně tančím. Jsem milá, jsem starostlivá a vlastně jsem hodná. Já jsem byla v bitvě modelek loni v listopadu a vyhrála jsem tady tu korunku jako za první místo fotografie a tady tu korunku jako Perfect Miss 2023.